Takže lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle to bude můj první let's play a konkrétně to bude ze hry Roblox a jsem tady dneska tady s webkou, tady tak krásnou webkou od Geniuse. Omlouvám se, že já jsem takhle jakože moc na straně, protože tady já mám tu webku, jako mě tam nedošel žádný kabel, takže prostě tak. Takže se o to omlouvám. A jdeme na to. Takže dneska si budeme vytvářet náš obchod, nebo já nevím, jak to mám říct, takže nejdřív si asi climbnem, nebo vytvoříme nějaký obchod. To je můj obchod už, OK. Aha. Teď co je tady to? To je bordel. Jsme si claimli ten dobrý obchod, tyhle. OK, a první, co musíme udělat je, dáme furnish a koupíme si nějaký, tady, jo, R-kem se to vlastně otáčí, že jo. Takhle nějaký potřebičky, jo, takhle. Pak si koupíme mrazák a zase tady to, tak. Já bych si koupila taky tu pokladnu, protože to je samoobslužená a já nechci jako tady to, za to platit ty. Za toho platit toho obchodníka, nebo kdo tam bude pracovat, chápete? Tak, samoobslužná, tak máme. Všechno tu máme zatím. Tady máte, je to online aspoň? Doufám, že jo. A teďka dáme supply. Sody, to bude 800, že jo? 800 za šody, 800 za šody. Dáme manage a tady dáme ty sody. Tak. Teďka si koupíme, máme jenom 400, to si děláte ze mě srandu. Potřebujeme něco za 200, takže 20. A teďka bychom si mohli koupit jídlo. To bude za 400, takže 10. To si vyšel dobře. No ty vole. OK, tam máme 0 korun. Super. Ale aspoň nebudeme moc platit tomu. Jak se to jmenuje tomu, kdo tady bude prodávat. Dobrý den. Dneska to budou takový začátky, prostě úplně obyčejný. A chtěla jsem rozjet jakože tak z tohohletoho série. Nechci si tady zatím, teda chci to dělat prostě tady z toho, co tady budu mít. Nechci si tady kupovat cache nějaký, prostě podle mě to je zbytečný. Takže prostě nechci. A když se podíváte, tak tady si můžete ještě upgradenout. Všechno. Můžete si upgradenout. Třeba tady, když dám more land, tak to můžeme mít ještě takhle velký. Což je myslím dobrý. Takže jako příště bych si to možná zvětšila o tolik, já nevím. No to možná až pak. Pak si to můžete upgradenout ještě parkoviště. Za větší parkoviště. Tady to je malý, že jo. Větší, největší je tady to. Za 25 000. A pak si ještě můžete upgradenout ceduly. To je tady ta, co máme. Pak máme tady tu small sink, pretty sink, tady tu sink a to je největší za 20 000. Takže tak. A teda, tady je bordel. Co tady je bordel? A tam ty sluchátka na zemi mě úplně rozptilujou. My nemáme žádné jídlo skoro. No, tak to mě mrzí. Ale se musím podívat ještě. Někdo mi napsal. Socialize, look nice. Děkujeme. Tak já jsem tady jako jsem vám mě někdo napsal, takže já jsem to jsem třeba odpovědět, že tady vidíte, jak to prostě tady kupujou, to je prostě úplně mega. Už máme 60, super. Tak bychom mohli koupit asi nějaký candy za 60, 80, 100, nemáme. 80, tak koupíme si 8 candy. Furt lepší něco než nic, jako, takže
Empty. No, já nevím už na toto. A zase mi někdo napsal. OK, a já se jich na chvilku musím odskočit teďka, takže se za chvilku asi vám ozvu. Tak jo, omlouvám se, už jsem tady a ty vole, ty máme už dost vykoupení. No, slušně to tady máme vykoupený teda. A máme 540 korun. Tam se, to prčic. 540 děleno dvouma, to je nevím kolik. Zase mi někdo napsal. Takže jo. Máme si to vypadá 540. 40 děleno dvouma se rovná 270, takže já to samozřejmě vím, jak to spočítat, jo, ale nechci se mi počítat, samozřejmě, že prostě teďka, nebo 300 rovnou můžeme koupit za 300. OK, a to si necháme teďka, takže 300 storage, cože? Proč tam něco v tom storage? Food. Candy. A když dám ještě supply a mám teda za 300, jo? Si můžu nakoupit. A to mi asi nepotřebuji. Si nakoupím za 200 candy. A tady si koupím za teda 300. Tak. 15 jídla. Tak teďka dáme menu, dáme redstone container. Tohle redstone container, tak. Super, máme tak konečně trošku plnější. A tady ty sody, ty vagoty, taky všichni vyprodávají skoro. Strašný. Dám supply. Takový má asi 20. To je takový normální ten. No, budeme 40, asi 7. Kolik? Je 40, 57, 60. No vidíte, jsme nějaký rychlý. A musíme si samozřejmě dávat pozor na lupiče, který taky chodí, ale tady je docela dost velká fronta. No to co? Koukám, že už k nám chodí celkem dost lidí. Jako ne, že bych si stěžovala, jo. Ale když si tady můžete dát i buy cash. 500 za 1000, protože clean, super, jsme tady čistý. Prý. Tak jo, jinak mám takovou krásnou postavičku, vidíte to, prostě jsem bílá celá. Jsem prostě bílá, já jsem takový běloch. A když si budeme třeba kouknout k někomu jinému, který tady žádný není teda, ale myslím, že když můžu dát options, já mám modrou barvu, můžu se tam změnit třeba na oranž. To je dobrý, jakou si tam dáme barvu? Já jsem zatím takhle tmavě modrou. Ale kdybyste chtěli jinou barvu, tak mi napište do komentářů, jo. A já ji změním. V příštím díle samozřejmě ji změním v příštím díle. Kiki Store. Pojmenujeme si to jinak zatím. Napíšeme si tady Kiki Kiki Bert. Jako Albert, chápete? Takže to bude Kiki Bert a super, Kiki Bert. No to se nám teda pěkně udělalo. Tak to uděláme jinak. Tady uděláme mezi. No, jsem si toho teda pomohla. Ne, musím to jako udělat. Kiki Bert. Takhle. Kiki Bert, tak. Kiki Bert. Jako Albert. Bert to končí a tady to bude ale Kiki Bert. To mohli jsme se koupit uklízeč už. Ne, kašleme to. Zásoby ještě máme celkem, kolik máme? 18, 13, no tak to jde ještě. Si kupujou. A máme 380 peněz, super. 400, vidíte, no vidíte. Ale nejlepší, že můžu vyskočit tady nahoru a tak se můžu... Co to bylo?
ty store skin. Hej, nech mě, jo. Tady se o svůj store. A když si jdeme, že my bychom to, já se zatím zkusím si vypočítat, kolik bychom museli mít do příštího dílu, kdybychom to chtěli zvětšit. Tím pádem, když si chceme buy Moreland a chtěli bychom si koupit třeba tajto. Takže to je 1000 krát 1, 2, 3, 4, 5 krát 5. A to se rovná 5000, jo? Tak to je v pohodě. 5000, co ještě jde? 5000. No. A teďka ty zdi. K tomu. No, tak to bude trošku horší. Nový počet. Když dáme maniš, tak budeme... Hele, tady máte přesně zloděje, takže ho musíme takhle potrestat. Tak. A vypadni. Jo, takže když to má 1, 2, nebo takhle, tady se to vypočítá. 1, 2, 3. Krát 3, krát 3, krát 3. To je 3. Krát 3, krát 3. Takže jedna strana bude mít 3. Takže počkej. No, 3. Takže máme vol. Většina vol stojí 3. 3. Takže plus 3 krát 200 plus, když si vezmete, že my budeme potřebovat tady to dlouhý takhle, že jo, a to bude 3 krát 3 krát 3, takže 3 plus 3, ne, blbě, plus 9 krát 200 a plus 3 krát 200. Ale to ještě není všechno, jo. To my ještě nemáme střechu. A tady je speakers, to bych chtěla, lights bych chtěla taky. Takže tady, a ty vagony nemáme ani ještě zem, no tak to si děláš srandu. To budeme asi hodně muset mít peněz, aby jsme to vůbec na to ušetřili. Takže když dám teda ještě jednou build a tady obyčejná stojí 100 a tady to má 1, 2, no 3 krát 3, že jo, tak 3 krát 3. 3 krát 3, takže to je 3, to je 9, tady to je další 9, to je 18, asi, a 27, no. Takže to je 27, takhle, a ještě dozadu, že jo. 29 krát 1, 2, 3, 4, 5, 9 krát 5, a to se rovná 45, ne? Takže 40, cože? 45 krát 100, jo. A ještě to tady to nahoře, takže to se rovná taky 45. Budeme tam mít světlo. Tady to se bude rovnat taky 45. Ne, blbě. Já chci tam mít i repráčky, takže dáme, zaokrouhlíme to na 40. A těch 5 tam dáme těch repráčků. 40 krát, kolikže to stálo? 250. 250. No. Plus ty repráčky, a ty stojí 350. Plus 5 krát 350. Zrovna. Všechno mi to vyšlo na 24 000. 24 250. Já nevím, jestli jsem to vypočetl správně, ale nemuselo by to být tak špatný. Teda, když 24 000, to myslím, že je v pohodě. Teda aspoň zatím. A když dám buy cash, kolik to tady stojí? Stojí to něco 20 000? 13 000, stojí 100, nebo jako, já nevím, co to je tady raz. Zase 5 korun asi ne, že jo, ale... No, tak OK. Tak to si budeme hodně muset šetřit. Takže to nevím, jestli to do dalšího dílu stihneme koupit takhle všechno. Protože, jak říkám, není to takhle houčky. Jako, takže... Tak. A myslím, že už natáčíme docela dost dlouho a doufám, že se tam tady ten první let's play líbil. A u dalšího let's play zatím čus.